myslíme na bezpečnost vašich investic. Michal Zelenka, herec, kterého osud odvedl z prken, jež znamenají svět. Muž, který byl brutálně oklamán a ocitl se na hranici životního minima. Ale především milující tatínek, který se dnes a denně bojí o život svého synka. Říká se, že osud každému z nás nadělí jen tolik, kolik jsme schopni unést. Ale co když existuje nějaká osudová nespravedlnost? Kolik bezpráví a bolesti vlastně sneseme? A dokážeme se osudu postavit tváří v tvář, bouchnout do stolu a hlasitě zakřičet už dost? Můj tatínek mi vždycky říkal, jo, když jsem byl malej, nefňukej prosím tě, prostě život je boj, musíš bojovat, jo, prostě nedá se nic dělat. No. Nedávno jsem se s ním o tom bavil, připomněl jsem mu tu debatu a říkám mu, tati, ty jsi mi říkal, že je život boj, jo, ale že to bude takhle svinsky těžký, to jsem teda nečekal, jo. Byt 2+KK byl prostě pro čtyřčlenou rodinu těsný, ale především bylo potřeba dostat nemocného Krištofa na čerstvý vzduch. Michal se proto rozhodl opustit Prahu a vrátit se do rodných Lidic, kde objevil malý domeček. Bylo rozhodnuto, prodá byt a na zbytek si vezme hypotéku. Byl velmi opatrný, ví, že vždy musí mít nějaké ty peníze stranou, protože léčba cystické fibrozy je velmi nákladná. Spojil se tedy s renomovanou realitní firmou a začal prodej bytu. Peníze byly ještě ošetřeny advokátní úschovou. Jenže osud si nevybírá. Nejenom mi volala makléřka, že se stala hrozná věc, že ten advokát ty peníze z úschovy zpronevěřil. Já ti musím říct, že já v první chvíli jsem si říkal, aha, tak to asi bude jako průšvih, ale protože jsem furt měl na paměti, že advokát z zákona nesmí s těmi penězi disponovat, že advokát je pojištěný a tak dále, tak jsem si říkal, no to asi... To nějak, a hlavně, furt jsem si říkal, nejsem nějaký malinký realitky, oni to nějak vyřeší. Je vůbec nějaká šance, že by ty peníze dostal zpátky? Lze už teď říci, s ohledem na mé zkušenosti v obdobných sporech, že šance na to, že by dostal zpátky, všechno je v podstatě nulová. Nejdřív byl šok. Když jsem se s tím šokem porovnal, tak jsem to musel nějak ty věci řešit. Takže musel jsem... Já jsem to bylo ještě ve chvíli, kdy ten proces toho předání bytu ještě nebyl dokončený, takže já jsem musel všechny ty smlouvy dokončit. Poslat je tomu Vlasákovi, i přesto, že jsem věděl, že on je ve vazbě, tak jsem to všechno dokončil, abych já dokončil veškerý, jak se to řekne, veškerý požadavky, které vyplývaly z kupní smlouvy, moje povinnosti jako prodávajícího, tak jsem to všechno splnil, aby jsem to uzavřel a šel jsem ten byt předat té paní, přestože jsem věděl, že už ty peníze nedostanu. Pokud přijde realitní kancelář a řekne, my tady máme svého advokáta, advokát je zapsán v advokátní komoře, má advokátní licenci a u něj si zřídíte advokátní úschovu a ten advokát vám potom peníze zpronevěří, to nemůžete označit za chybu. To je prostě smůla. Nevím, proč jsem to odkládal, to říct té rodině, nevím. Ale byl to asi tak velký šok, že já jsem vlastně nevěděl, jak s tím mám vůbec pracovat. Já jsem to měl opravdu všechno spočítané takhle, jo. Protože bylo potřeba zaplatit, jo, tam ještě další věc. Já jsem musel tady tomu státu zaplatit daň z převodu nemovitosti. A říkal jsem si, Ježišmarja, to je 69 tisíc, kde já je vemu, já je prostě teď nemám, protože to se samozřejmě mělo platit z těch peněz té advokátní úschovy, jo. Navíc mě prostě uráží, ale totálně uráží a vytáčí, že ta realitka si za takhle spackanou službu ponechala provizi. Oni si nechali 66 tisíc za to, že absolutně nezvládli ten obchod. Víš, mně to přijde absurdní. Když ty si koupíš žehličku a ta žehlička ti nefunguje, tak jdeš do krámu a oni ti buď vrátí tu žehličku, vymění ti za novou, anebo ti vrátí peníze. Ale paradoxně, když jde o takhle velký peníze, v mém případě o 1 700 000, tak se vůbec nic neděje. A ta realitka vůbec nemá žádnou povinnost se jakkoliv s tím klientem vypořádat, no nenesou žádnou zodpovědnost. Já tomu vůbec nerozumím. Tento dotyčný člověk to prostě zneužil a vlastně udělal z nich ve své podstatě bezdomovce. Jo, protože kdyby neměli to zázemí rodinného typu, tak skončili na ulici. Že? De facto v tomhle případě s jedním nemocným chlapečkem, což je hrozný. Sahnout na děti a sahnout lidem na peníze, to se prostě nedělá.
Michal Zelenka neuzamkl svoji 13. komnatu. On je stále žije. Snad se mu i poštěstí jednou zamknout stejně tak jako vlastními klíči dveře od vysněného domu. Myslíme na bezpečnost vašich investic.